Dobrý večer, dámy a páni, vítáme vás na Hyundai Night. I'd like to extend my sincere appreciation to all of you who are being with us tonight. Rád by som vyjadril naše úprimnú vďaku všetkým vám, ktorí ste tu dnes s nami. The theme of my speech for tonight is thank you. Téma mojej dnešnej reči je ďakujeme. First of all, I'd like to express my sincere appreciation to His Excellency, the Ambassador of the Republic of Korea, to the Republic of Slovakia, Mr. Samuel Park, for sparing his valuable time to be with us tonight. V prvom rade by som chcel vyjadriť našu úprimnú vďaku pánovi Jeho Excelencii, korejskému ambasadorovi na Slovensku, pánovi Sanghong Parkovi, za to, že strávil svoj veľmi cenný čas s nami. And I'd like to say thank you to Mr. Thomas Brugler, the chief designer of Hyundai Design Center Europe, for coming to Slovakia to make a presentation of design philosophy of Hyundai to all participants. Zároveň by sme sa chceli poďakovať aj pánovi Tomasovi Burklemu, šéf-dizajnerovi značky Hyundai, ktorý k nám prišiel z nemeckého Rüsselsheimu, navštívil Bratislavu a dneska večer vám odprezentuje dizajnový jazyk značky. I am excited to see the very interesting presentation. Už sa nevieme dočkať veľmi zaujímavé prezentácie. My biggest thanks to Slovak customers who made the right choice. Ale naša najväčšia vďaka patrí slovenským zákazníkom, ktorí spravili tú správnu voľbu. Thanks to the love of Slovak customers towards Hyundai brand, we could make a continual growth here in Slovakia. Vďaka láske slovenských zákazníkov k značke Hyundai môžeme kontinuálne dokazovať a dosahovať úspech. Also, my sincere appreciation to our Hyundai dealers and Hyundai Motor Slovakia colleagues. Takisto moja úprimná vďaka patrí aj našim obchodným partnerom a zároveň kolegom z Hyundai Motor Slovensko. Thanks to your hard work and contribution, we can celebrate our continual success and we can be sure about our bright future. Ďaká vašej tvrdej práci a prínosu môžeme dnes oslavovať náš kontinuálny progres a úspech a môžeme sa tešiť na svetlú budúcnosť. My special thanks to Mr. Sung Yong Kang, our CFO. He is the one of the best CFO in the automotive industry. Takisto by sme sa radi poďakovali aj nášmu finančnému riaditeľovi, pánovi Kangovi, ktorý je najlepší CFO v automobilovom biznise. Mr. Kang is the person who understands the tough competition and who is always trying to support the sales, marketing and Hyundai dealers as maximum as possible. Mr. Kang je osoba správna na svojom mieste, ktorý rozumie, aký tvrdý boj prebieha medzi konkurenciou a vždy sa snaží podporiť predaj, marketing a takisto aj našich dealerov. Another big thanks to the Facebook fans of Hyundai Slovensko. Naša vďaka takisto patrí aj fanúšikom, ktorí sa na našej fanúšikovskej stránke Facebooku Hyundai Slovensko. The number of fans for Hyundai Motor Slovensko is now reached at 36,288. Dosiahli sme skvelého úspechu, máme momentálne 36,200 fanúšikov a skončili sme teda na druhom mieste. And my sincere appreciation to the Slovak automotive journalists. Takisto moja úprimná vďaka patrí aj slovenským novinárom, automobilovým novinárom. I thank you for your fairness and the evaluation of Hyundai brand and product in a proper and professional way to the Slovak readers. Ďakujeme vám za vašu férovosť a adekvátne zhodnotenie značky Hyundai a jej výrobkov, ktoré prezentujete a prinášate slovenským čitateľom. Thank you for our business partners. I look forward to continual cooperation with you in the future for the mutual prosperity. Ďakujeme všetkým našim obchodným partnerom. Tešíme sa na ďalšiu spoluprácu a veríme v úspešnú budúcnosť.
My heartfelt thanks to our new leader, Mr. Martin Zajc, Managing Director of Hyundai Motors Slovakia. Srdečne ďakujem patrí aj nášmu novému generálnemu riaditeľovi, pánovi Martinovi Zajcovi. He had been a head of sales for Skoda Czech and managing director of BMW Czech. V minulosti pôsobil na pozícii človeka zodpovedného za predaj v Škode Česko a takisto aj ako country leader v BMW Česko. Simply, he is the very best person in Slovak Czech automotive industry and he has joined the Hyundai since September this year. Úprimne, je to ten najlepší človek v rámci Československa a sme radi, že ho máme na našej palube, konkrétne od septembra do tohto roku. With his great knowledge and experience, I'm quite sure that Hyundai will grow continuously here in Slovakia in both qualitative and quantitative ways. Vďaka jeho skúsenostiam a znalostiam veríme, že budeme aj naďalej rásť a tento úspech bude teda nielen kvalitatívny, ale aj kvantitatívny. Pačne. My last thank you will go to Heom, my love for the last 11 years and my very best lifetime partner. Najposledné a najzácnejšie ďakujem patrí slečne pani Heyong, mistrkyňa životného partnerky, ktorá je jeho najlepším životným partnerom za posledných 11 rokov. Thanks to her dedication for the family, I could focus on the business without any difficulties. Ďaká jej rozhodnutiu venovať sa rodine, sa môže pán Kim venovať biznisu bez akýchkoľvek problémov. Excellency, friends, colleagues, ladies and gentlemen. Vaša excelencia, priatelia, kolegovia, dámy a páni. Once again, thank you very much for joining with us tonight and I wish you will bring many happy memories from Hyundai Night. Ešte raz vám ďakujeme, že ste prišli k nám a že ste sa zúčastnili dnešného večera a veríme, že si od nás odnesiete mnoho krásnych spomienok na tento večer. Ďakujeme. Ďakujeme. Já vám děkuji, já bych chtěl touto cestou vás všechny pozdravit na Hyundai Night i za svoji osobu. Chtěl bych poděkovat za krásná slova panu prezidentu Kimovi a zejména bych chtěl navázat na to, co vlastně ukazoval tady na promítacím plátně. To, že v roce 2008 značka Hyundai byla až na 12. místě a v roce 2012 se dostala na pozici číslo 4 a chce a bude pokračovat v útoku na místa nejvyšší, není náhoda. Myslím si, že je několik aspektů, které mají, nebo měly, mají a budou mít vliv na to, jak značka Hyundai bude pokračovat dál. V první řadě je to absolutní důraz na kvalitu. Pokud se podíváme na to, jakým způsobem se výrobky Hyundai prosazují z hlediska výsledků v různých anketách, absolutní důraz právě na ten kvalitu je jeden z těch základních aspektů. Mohu připomenout prestižní anketu časopisu Autobild, ve kterém nejkvalitnější značkou roku byla jak v roce 2010, tak v roce 2011 právě vyhlášena značka Hyundai. Není také tajemstvím, že v roce letošním, tedy v roce 2012, chceme stát opět na příčkách nejvyšších. Kvalita výrobku, absolutní důraz na tu kvalitu je jedním z těch aspektů. Ovšem ten úspěch nemůže nastat pouze tím, že máme kvalitní auto. My musíme mít také kvalitní, profesionální a motivovanou obchodní síť. Já bych touto cestou chtěl pozdravit všechny naše obchodní zástupce značky Hyundai, kteří se dnes Hyundai Night účastní, protože i jim patří velký dík právě za ten výsledek, kterého jsme už letos dosáhli a právě za tu cestu, kterou od roku 2008 z 12. místa až na místo číslo 4 dosáhli. Takže jednou vám chci poděkovat za to, co jsme společně udělali a doufám, že spolupráce v budoucnosti bude ještě lepší. Nicméně v dnešní době je poměrně důležité nejenom kvalitní síť, kvalitní produkt, ale i design, protože i design prodává a je to jeden z hlavních aspektů, proč se zákazník pro nový automobil rozhoduje. Myslím si, že značka Hyundai právě v minulých letech zaznamenala výrazný posun právě i ve designu svých produktů, svých automobilů.
podařilo se jí vytvořit svébytný design, podařilo se jí vytvořit design, který je progresivní a který jasně naznačuje, jakým směrem značka Hyundai se bude ubírat i do budoucna. A já bych chtěl touto cestou ještě jednou pozdravit jednou pána, který přijal pozvání. Je to šéf designér, je to vedoucí Evropského designerského centra Hyundai v Evropě, v Rize zájmu pan Tomáš Birkle. A strašně moc tě těším, až budeme moct spolu vám tady říci několik více slov o tom, co znamená design Hyundai, jak se automobily Hyundai tvoří a co znamená vlastně slovo progresivní v podání této značky. To je, bych řekl, asi všechno na úvod. Dobrý večer. It's a pleasure to be here in Slovakia, this beautiful country. I made a tour today through Bratislava. Dobrý večer, je pro mě velkou ctí, že mohu být tady ve Slovenské republice. Měl jsem příležitost už dnes vidět i Bratislavu. And Hyundai is making huge progress in the last years. And I would like to show you today a presentation about the future of Hyundai. Můžeme říci, že jsme zaznamenali velký progres, který jsme za několik let viděli a já bych vám chtěl ukázat, co to znamená i progres v podání značky Hyundai. So this presentation is speaking about a cooperation project between Hyundai designers and BASF, the chemical company. Moje prezentace se bude zejména soustředit na společnou práci, na projekt, který vznikl ve spolupráci mezi designery značky Hyundai a firmy BASF. So what happens if these two worlds come together? A teď je otázka, co se stane, když tyto dva světy přijdou anebo jdou dohromady. Znamená to, že když se spojí designéry Hyundai a firmy BASF, je to velký třesk v moderním světě. A big bang which creates new energy for new thinking and new possibilities. Je to velký třesk v podání a vytvářející vlastně novou energii, nové možnosti. So, this presentation is about some Hyundai key facts. Tato prezentace je zejména o klíčových faktech. It's about our Hyundai design philosophy and identity. Je také o naší filozofii a identitě designu značky Hyundai. And it's about our concept car, a collaboration between BASF and Hyundai. A je také o speciálním konceptkáru HE97, což je vlastně úspěšné vyústění spolupráce mezi firmou Hyundai a BASF. So first some key facts. Takže nejdříve vrátme se k těm klíčovým faktům. Hyundai Motor Company was founded 1967. Hyundai Motor Company byla založena v roce 1967. Today we build around 7 million cars. Dnes vyrábíme okolo 6,5 milionů automobilů. We are the fifth biggest car manufacturer. Jsme pátým největším prodejcem a výrobcem automobilů na světě. And we are the fastest growing car company in the world. A jsme nejrychleji rostoucí automobilovou značkou. Now I want to speak about our global design organization. Teď bych chtěl říci několik slov o naší globální organizaci vývoje a designu. So we have our design center for Europe in Frankfurt. Pro Evropu máme vlastní vývojové a designerské středisko ve Frankfurtu. We have a design center in Irvine, California. Pro Spojené státy máme vývojové a designerské středisko v Irvinu ve Spojených státech. We have a design center in Beijing, China and Japan. Máme také designerská studia v Číně, v Pekingu a v Japonsku, v Yokohamě. And we have a design center in Hyderabad in India. Máme také designerské centrum v Indii, v Hyderabadu. And our headquarter, R&D headquarter is in Namyang in Korea. A hlavní, čili headquarters pro vývoj a design je v Koreji ve městě Namyang. So,
Hyundai's design identity. Takže teď si řekneme něco o identitě designu značky Hyundai. Design identity is a key to Hyundai's growth. Ve značce Hyundai věříme, že identita designu je klíčovým úspěchem, klíčovým faktorem pro další růst. And this is why we created our philosophy, which is called fluidic sculpture. Design identita nebo identita designu je definována i naší filozofií designu, která začíná víceméně slovem fluidic, fluidic sculpture. To fluidic v první fázi znamená něco jako plynoucí, plynulé, vyjadřuje křivky. Fluidic means flowing lines, flowing shapes, inspired by nature. A pokud mohu být více specifický, fluidic znamená plynoucí, tekoucí křivky, které jsou inspirovány přírodou. For instance, when I was riding a horse in the desert in Egypt, I was amazed by the fantastic shapes of the sand dunes. Například, když jsem jezdil na koni v Egyptě mezi dunami, fascinovaly mě přímo křivky, které vytváří jednotlivé pískové duny. Therefore we create our organic form language. Proto jsme také vytvořili i tímto způsobem vlastně organický design, který je inspirován tou přírodou. Flowing fluidic means also aerodynamic shapes, aerodynamic flow of the wind. Či fluidic neboli plynoucí, tekoucí také znamenají víceméně aerodynamický. A to znamená, i ty křivky by měly být právě aerodynamické. Also we want to make an eco-friendly design. Také bychom chtěli, abychom vytvořili vlastně přátelské ekologické prostředí, které právě ten design má respektovat. The second word is sculpture. To druhé slovo je sculpture, to znamená něco jako sochařství, umění. Sculpture means we work with clay. It's a material artists use to make a sculpture by hand. A to sculpture v našem podání ještě znamená, že víceméně my modelujeme z hlíny jako sochař umělecké dílo. It's a very expensive process, but we spend a lot of time developing and sculpting the design of the car. Je to velmi intenzivní proces, během kterého víceméně velmi detailně modelujeme jednotlivé části toho automobilu. So this sculptural modeling process, we work with modelers, they're specially educated to shape the curves by hand. V praxi to znamená, že máme najmuté lidi, kteří jsou vysoce kvalifikovaní a kteří víceméně modelují ručně celý model toho automobilu, tak jako kdyby vytvářeli sochařské dílo. And here with some tapes, the designer is putting some lines on the shape to work with the modeler together. Na obrázku vidíte přímo, jak ten designer pracuje. On používá i speciální pásky, kterými víceméně tím, jak je přikládá a lepí na karoserii, tak vytváří ty křivky, o kterých jsme se bavili. This sculptural modeling process we use also in the interior, where we shape every form by hand. Při tvorbě toho modelu se nesoustředíme pouze na vnější karoserii automobilu, ale postupujeme úplně stejně i při modelování a vytváření vlastně nových tvarů a designu interiéru. Here you see an almost finished sculpture of a one-to-one model of a car. Tady už vidíte na obrázku, jak vypadá vlastně ručně vyrobený model ve velikosti 1:1, poté, co je vlastně ta práce hotová. All of this sculpturing modeling process leads to perfection of shape. Tady je krásně vidět, jak se postupuje dál a věnuje se hodně i pozornosti detailů prostřednictvím té pásky, kdy se víceméně dotahuje i každý detail, zejména k tomu, aby ten design byl 100% aerodynamický. When we finish our handmade
one-to-one model. We take a digitizing instrument to take every point of the shape and create a digital model. Poté, co ten model je vlastně ručně vyroben, tak se speciální metodou přenáší digitálně každý bod na té karoserii do digitální podoby a víceméně výsledek se potom přenáší do počítače a ten je potom počítačovou digitální formou zpracováván. So again, the artistic value means fluidic sculpture. Takže je to vytváření, dá se říci, uměleckého díla ve své podstatě znamená inspirace přírodou a zároveň i vlastně vytváření jakéhosi sochařského díla, které se potom v našem podání jmenuje Fluidic Sculpture. So our Jungian design philosophy. A jaká je víceméně design filozofie značky Hyundai? Fluidic sculpture. Fluidic a sculpture. Is based on nature and art. Což znamená inspirace přírodou a uměním. Besides our form language, which creates our Hyundai identity, the front face is very important. Pokud budeme mluvit o identitě a víceméně výrazu toho designu, je strašně důležité, abychom měli vlastní identitu, která reprezentuje značku. And therefore we have created this hexagonal shape. Z tohoto důvodu jsme také vytvořili víceméně hexagonální tvar předku automobilu, který vidíte na každém automobilu Hyundai. This hexagonal grill shape we have developed since 2005 on the Hyundai Genus. Tenhle předek víceméně na hexagonál byl vytvořen také inspirací z přírody. It's inspired by nature, it reminds on a honeycomb structure of a bee nest. Jedním vlastně z momentů, kde jsme se inspirovali v přírodě, byl včelí plást. And it's the most stable geometry in nature. A sněhová vločka, která nám vlastně dala jakoby základ pro ten hexagonální tvar, právě protože je to nejvíce stabilní geometrický tvar v přírodě. This front grille you find in all models of Hyundai in Europe. Takže teď tam vlastně můžeme vidět tenhle ten předek automobilu prakticky u všech našich modelů, které vyrábíme.